A jdeme na to. Pou! Podpoříme borce, pojďte! MMA, jdeme na to! Tohle byla paráda. Tak, coachy out, v klidu a jdeme na to. Druhé kolo je tady. Po třech minutách každý, takže pozor, borci, jdeme na to. Počkej si.
Ruce nahoru, dej. Nechci ruce nahoru. Tenhle zápas se chci líbit. Thank God for Poldo. Hi guys, Dan Hunt on ISTV, and I'm enrolled in Poldo University. They gave me Spanish aids and everything. I love Poldo. Poldo. Well, I was sitting there, and I seen a commercial, so I called. Man, they might have hooked me up. Now I'm the best bush hog. Now I'm the best bush hog. Now I'm the best bush hog blade sharpener this side of Mississippi. Gotta make a pull down. Kouši zálo, tady jdeme na to. Poslední kolo. Závěr, Žany. Poslední kolo, pičo, jak nikdy. Třetí kolo, páni. Pojďme na to, podpoříme je. Pojďte, zaplácáme je. Oh, oh, oh. Perfekt, pojď záber!
Borci na scét. V tohle utkání TKO vyhrává Roh Modrý.